že my, kteří... Téměř 900 tisíc korun věnovali v loňském roce štědří sponzoři meziříčskému hospici Citadela. Poděkováním za jejich finanční pomoc byla akce s názvem V kůži klienta. Pozvaní hosté z řad firem, odborné i laické veřejnosti si mohli prohlédnout pomůcky, které Citadela za získané peníze zakoupila pro své klienty. My bychom touto akci chtěli jednak sponzorům ukázat, co jsme pořídili, odborné veřejnosti také možná představit i některé nejmodernější pomůcky, které se právě pro péči o zejména i mobilní pacienty dneska nabízejí, a všechny ty, kteří mají zájem o naše služby, představit zařízení, ve kterých diakonie hospic Citadela působí. Typy pomůcek jsou tady různé, podobně jako typy klientů. Čili klientela hospice se pohybuje v šíři od paliativní péče přes odlehčovací péči až nakonec klienty našich domovů pro seniory. Kromě zdravotních pomůcek zaujaly ukázky stavebnic, skládaček a her, které slouží k trénování paměti. Já bych na tomto místě chtěl právě veškeré sponzorské aktivity vyzdvihnout a aktivity zvlášť, které se týkají těchto věcí, které pomáhají tomu, aby byli všichni naši klienti nebo pacienti spokojení, aby si drželi co nejdéle svoji paměť, aspoň na takové úrovni, jako mají, aby se tady cítili dobře. Valašsko-Meziříčský hospic působí v regionu od roku 2004. Za více jak 10 let se našla řada firem, které pravidelně jeho činnost podporují. Jednou z nich je strojírenská společnost z Kopřivnice, jejíž zástupci ani tentokrát nepřijeli do Citadely s prázdnou. Klientům přivezli obrázky, které malovali děti jejich zaměstnanců. Já bych je ráda předala a doufám, že udělají našim seniorům radost, že budou mít tak rádi, jak rádi naši děti dělají. Naše společnost je sociálně zaměřená. V loňském roce jsme otevřeli Kids Club, což je zařízení pečující o děti našich zaměstnanců. Máme jesličky, od nejmenších dětí máme školku a máme i odpolední družinu a prázdninové kluby. A děti právě z našeho odpoledního klubu a ze školky vyrobili seniorům obrázky, aby jim tady trošičku jinak vyzdobili jejich krásné prostředí, ale je to od našich dětí pro naše seniory. V setkávání se sponzory chtějí pracovníci hospice pokračovat i v příštích letech.